Píšou tady kolegové do chatu na krizový štáb, tak jedeme pro látky a šicí stroje, aby se mohly šít další roušky tady na radnici. Protože já se těm lidem nedivím, že oni jako po týdnu domácího vězení chtějí vyrazit do přírody. Protože jako kdo by nechtěl, já šel taky, jsem včera roznášel čestku, jo. Říkal, procházka na sluníčku, paráda. S tou přikrytou klamou je to strašný, ale nedá se nic dělat, no. Na odboru dopravy a životního prostředí sedí ženský u strojů, šicích a chrlí jednu roušku za druhou. Na za chvilku začíná videokonference. Každý den v 10 hodin se setkáváme online v Matrixu jako celá rada. Říkáme si, co se ten den bude dít, co se děje. A vlastně se tím snažíme nějakým způsobem udržet taky provoz úřadu, protože hodně agence omezilo, ale je potřeba pracovat dál, takže na dálku si říkáme, co se tady bude dít. Shrneme si to, já samozřejmě vždycky všem řeknu, jaký je plán, co se týče toho krizového řízení na ten den. Dneska budeme probírat třeba právě ty místa na rozdávání dezinfekce, ale taky běžnou agendu, jako je třeba analýza kulturních potřeb na H6. Jak jsem říkal, život jde dál, my to tady nemůžeme úplně zamít. Když jsem sám v kanceláři, tak si tu roušku fakt občas sundám. Tady nikoho neohrozím. No a jak jste viděli, tak tady úředníci, kteří běžně dělají úplně jiné věci, třeba ta paní, která se tam navlíkala nitě do šicího stroje, je normálně kontrolka kvality životního prostředí a teď tady šije roušky. No. Tak, takhle nám to tady teď chodí. Ve volném čase, když nám zbyde chvilka, potřebujeme si trošku zrelaxovat, tak třeba páráme starý kravaty, aby ty vrchní vrstvy těch roušek aspoň měly zajímavý vzory. Relax dobrý. Člověk si procvičí jemnou motoriku, na chvilku si vyčistí hlavu. Ještě mít ostrý nůžky by to chtělo. No. Kdybyste někdo měl ostrý malý nůžky, tak prosím počít. Vrátím. Nebudu. Radnice funguje, byť v omezeném módu samozřejmě. Máme otevřeno každé pondělí od 14 do 17 hodin a každou středu od 9 do 12. My jsme omezili takové ty v úvozovkách zbytné agendy. To znamená, že když byste sem teď chtěli jít projednat třeba studii zastavitelnosti, tak s tím vás prominutím vyženem. Samozřejmě, když budete potřebovat udělat občanku nebo vyřídit něco na sociálce, tak to vás nevyženeme, naopak. Ale prosíme všechny, aby si opravdu rozmýšleli, jestli nutně musí vycházet a chodit na úřady. Prosíme, aby si to lidi, když tak třeba zkontrolovali telefonicky, jestli sem opravdu musí, protože spousta agence dá už dneska vyřídit na dálku. No a když už sem jdou, tak samozřejmě prosíme, aby venku, když čekají před radnicí, protože sem jsou vpouštěni jednotlivě, dodržovali rozestupy. My je sem potom voláme podle toho, kvůli čemu sem jdou, změříme jim teplotu a převezme si je ten úředník, ke kterému oni jdou, si třeba vyřídit tu občanku nebo něco jiného. A my vás prosíme, abyste nám v tom pomohli, rozestupy dodržovali, teplotu si nechali změřit a poslouchali pokyny, které vám tam moji kolegové dávají. Společně to zvládneme.